Ahoj, vás vítám u dalšího videa, který má název jen Foxy. Kdybyste náhodou nevěděli, kdo to teda je ta Foxy, tak to jsem já, Petra. Těší mě. Pokud to je samozřejmě někdo nový, že pokud se tady na mě dívá furt ten samý člověk, tak možná trošičku týká divný představení. Ale já jsem to já. No hnedka na začátku teda zase zmíním, že pokud se to nezaregistrovali, tak YouTube a Instagram v poslední dobu nedoporučuje různý content, prostě co tady pro vás vytváříme, takže budu moc ráda, když mě podpoříte třeba tím, že mě budete sdílet, nebo tam dáte like, dislike, to je úplně jedno. Hlavně, aby tam nějaká ta aktivita byla a nejlepší i třeba nějaký komentář, pokud se vám nechce psát nějaký velmi dlouhý komentář, tak třeba stačí i nějaký smajlík. Třeba lišku, když už je tady Foxy. No tohle bude úplně všechno. No já bych vás tím úplně extra neotravovala a asi vám dám příště už trochu pokoj, ale ono je to fakt důležitý, opravdu pomáhá, když se nějak i zapojíte. Jo. Tak jo, jdeme na to, protože mám tady pro vás zase rozbalovačku. Jsou to knížky, které jsem si objednala z druhé ruky, ale já doufám, že budou v pořádku. A už na mě volá dítě. To jsem moc nestihla teda. Tak to je teda precizně zabalený. Tak paní psala, že jsou jako nový. Ale jo, fakt vypadá jak kdyby pomalu slečna ani nedočetla třeba. A jsou to teda Keplerovky 2. Teď tohle doma totiž nemám, protože já jsem teda sice přečetla zatím jenom první 2 knížky, což je Hypnotizer a Paganiniho Smlouva. Mám doma další 2 a ten zbytek jsem si právě říkala, že si pořídím tak jako buď právě z druhé ruky, nebo když bude nějaká akce, sleva a tak dále. A právě třeba k narozeninám nebo k Vánocům. Tak teď jsem měla narozeniny, tak jsem si říkala, že si ještě takhle pořídím pro sebe tyhle 2. Což je tedy Lazar a Zrcadlový muž. Tohle je, myslím, úplně poslední knížka, kterou teďka vydali. Tohle předposlední. Ještě mi chybí, no 2 mě ještě chybí. 2 mi ještě chybí. Tady bych vám teda jenom přiblížila, o čem to trošku je, ale nechci úplně se nic vyzradit, protože já o tom skoro nic nevím, jo, ale zase, ono totiž takhle, tady ty Keplerovky, jako vy to nemusíte třeba číst všechno po sobě, ale je tady samozřejmě nějaký detektiv, který vyšetřuje případy a je tady i něco z jeho osobního života, ale právě třeba v prvním díle ten jeho osobní život byl docela dost a to se mi líbilo, protože byl to takový propletený, no ale bohužel už v tom druhém jako skoro nic a já jsem úplně byla zmatená, tak jsem si říkala, doufám, že v té třetí nám to ti autoři nějak přiblíží a my jako si vzpomeneme, protože, nebo já si vzpomenu. Já jako doufám, že to nebudu muset číst znovu toho Hypnotizera, i když ten první byl fakt skvělý, jako to mě úplně upoutalo tehdy. Takže vezmeme prvního Lazara. Policisté objeví v bytě na předměstí Osla tělo mrtvého muže. Z toho, co najdou v mrazáku, jsou v šoku. Zavražděný byl vykradač hrobů, sběratel trofejí a kanibal. Jednou z trofejí je i lebka. Ne! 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 Já jsem si teďka něco prozradila. Dobrčic! Proč to tam píšou? Proč? Děláte si ze mě srandu? Mě se bude brečet. Zrcadlový muž. 16letá Jenny zmizí s tou ze školy a o 5 let později se její tělo objeví na hřišti v centru Stockholmu. Pachatel dívku oběsil obzvlášť krutým způsobem. Na ocelovém laně ji vytáhl na dětskou prolézačku. Kdo může něco takového udělat? No a vyšetřuje to právě ten detektiv. No, on to vždycky vyšetřuje nějaký jako vraždy, které jsou něčím opravdu jako zajímavým, jako je to opravdu zajímavý. Ty příběhy jsou něčím, mají takovou jako šťávu. Paganiho Smlouva byla taky zajímavá, ale bylo tam hodně politiky, proto mě tolik nebavila. Jinak si myslím, že může hodně lidem sednout i ta 2. No tady jsem se fakt naštvala, já se omlouvám za ten hysterák, co jsem tady prostě měla, ale ty vado, no to teda jako... Tak tohle bylo úplně všechno k rozbalovačce, protože tady mám nějaký bavlnky, které jsem si koupila přímo osobně, což už se dlouho nestalo. Jo, jak víme, co bylo za období, tak jsem furt jenom objednávala k sobě domů. A mám tady totiž
přízi, kterou jsem ještě doteďka neměla v rukou a líbila by se mi právě na síťovky nebo na sáčky, který dělám. Tady tyhle barvy jsem si vzala, fakt krásný. Obecně žlutou jako tak ráda nemám, ale tady se mě líbí. Toto je teda ne bílá, ale právě taková ta natural přírodní. A ještě mám a vyhlídnu to takovou ještě jemnější žlutou a zelenkavou a zelenou. Jo, že bych to chtěla tak nějak jako zkombinovat. A tady tohle je teda zase ta značka, kterou jste už u mě několikrát viděli, mám ráda. A je to teda Eko bavlna. Já jsem se snažila najít to zpracovávání a tak, a ona je akorát prostě na internetu doporučení, na co je to vhodný, ty bavlnky. Ale jinak jsem k tomu víc nenašla, no takže já se ještě pokusím to dohledat, abych vám to semka dala. Ale samozřejmě to Eko je tam takový líbivý a jde to i na té bavlně poznat. Bavlna je taková hrubší a trochu silnější, než to třeba tady 100% bavlny mám. Ale jako chtěla bych vidět i to zpracovávání, no. To mě fakt jako je líto, že jsem to nenašla, ale snad najdu. Takže to zase vám dám odkazy třeba někde, kde jako byste si to mohli pořídit třeba, tak. No a pak tady mám teda vlnu Heb, což už o ní se právě mluvila v tom předchozím videu, ale klubičko jsem vám neukazovala. Že to je vlastně obdoba jeans, co jsem tady už ukazovala. A právě tady jde vidět, jak je to klubičko takový už, jak je takový jako těsnější. Že je jako taková, jak bych řekla, jako tvrdší, no, na omak, jako kdyby, ale já nevím, jak jinak to popsat. A tohle je právě barva, kterou nemám a je úplně dokonalá. To je taková starorůžová, trošku s broskvovou. Popisování barev teda úplně dobrá nejsem, ale tahle je fakt dokonalá. Moc mi líbí. A pak tady mám ještě jeden nákup, což teda bylo už přes e-shop. A tady jsem si zkoušela od Ganelli objednávat trošičku jinačí příze, než jsem zvyklá, protože už teďka se snažím vymyslet něco na podzim a zimu, protože to období naháčkování se mi líbí úplně nejvíc. Takže jsem si objednala takový jako nějaký barvy, které se mně líbí a zkusím se z toho něco udělat. Což já už jsem teda něco vyzkoušela, to vám potom natočím zblízka, to mám totiž tamhle opřený, tak abych tady nepředjízala tu velkou krabici. Ale ty barvy jsou malinko jinačí, než jsem si představovala, protože samozřejmě vždycky ty fotky zkreslují, ale jinak se mi moc líbí, takže já vyzkouším to na to, co chci vyrábět a hlavně tady, no ty co vám ukážu, strašně příjemný na obak. Protože si objednávala toho teda víc. Já si přes tuhle stránku objednávám safrán, říkám tomu šafrán, a to jsou 100% bavlny a z toho právě dělám ty sáčky a tak, no. Teďka tam je akce, takže doufám, že tohle vydám ještě do konce června, protože ta akce tam běží do konce června právě na safrán, takže uvidíte, jestli to stíháte, no, ale už jsem to na Instagramu ukazovala. Takže jsou to tady tyhle ty dvě příze, tady už je vidět, ze které jsem čerpala, jo, je to ona, no, jo, je to ona, protože a i menší, že jo. A jmenuje se tedy Drops Eskimo Unicolor a jsou to fakt moc pěkný barvy. A je teďka, protože tady vždycky je to spíš v angličtině a já vím, že jsem si to ještě hledala. 100% wool, nebo jako wool. No zkrátka dobře, kdo umíte anglicky nebo víte prostě, jak se to nazývá v jiném jazyce, panebože, proč tak melu, tak to budete vědět, ale samozřejmě zase všechno budete mít na linkovinilo. Já pokaždé se snažím na nic nezapomenout. Kdyby náhodou třeba jste ode mě chtěli nějaký odkaz, který jsem teď slíbila a nedala jsem ho tam, tak mě klidně napište. Jo, i do komentáře, to je úplně jedno. Hlavně, abych to věděla, abych to tam mohla šupnout, protože já mám strašnou hlavu tady na toto. A tady tyhle teda bavlnky, vím, že to byly i napsané k tomu, že se s nimi může i plstit. Což jako jo, je to přesně takový ten materiál, což teda já se bojím s tím pracovat, jo. Ale ono se to tak jako trhá, jako kdyby, no tak teď mě to nejde. Aha, teď mě to nejde. Ale když jsem to stříhala, tak mi to šlo, no to je jedno, no. Prostě je to vhodný i na plstění. A pak tady mám dvě, které jsou právě úplně nádherně příjemný. A ještě jsem vlastně mohla říct, kolik ta jedna příze stála, že? Ta jedna stála 61 korun. A teďka tady mám teda Merino Extra Fine, béžovo šedou a olivovou. Ta stála 96 korun. To už je teda trošičku dražší, ale na omak je úplně božská. Merino, tak to si myslím, že jako je vám hodně už známý. A právě tady z těchhle bych chtěla na
podzim zimu už něco vytvářet. A proto jsem si tady ty 2 na zkoušku koupila. Láska, dobře víte, kolik to stojí, víte, že budete mít dole odkazy a můžete si to sami ještě projít. A jako já jsem z toho nadšená, že se mi líbí jako ta, jak to ladí k sobě, jako ta barevnost. Tak to se mi prostě fakt líbí. Chtěla bych vám tady říct o 2 filmech, ze kterého jsem jednou byla nadšená a druhý teda úplně nic moc. To jsem teda říkala, to snad ne. Z toho jsem byla fakt hodně zklamaná. A začnu tím, co se mi líbilo. Což bude teda taky trošičku ošemetný, protože se tady jedná o novou Mulan. Já jsem to byla fakt nadšená. Já jsem to původní verzi absolutně nepamatuju. Já vím, o čem to zhruba bylo a to mě ten film potvrdil. To bylo všechno, no, takže já bych se na to měla podívat ještě jednou. Ale mně se strašně právě líbily ty kostýmy, ta čarodějnice tam byla úplně skvělá a celkově i ta hudba. Přitom já tady to prostředí extra nevyhledávám, jako co se týče filmu a tak, a teď se mi to fakt moc líbilo. Takže pokud máte rádi tyhle filmy, tak si myslím, že by se to jako líbit mohlo, no, ale zase ono, to je jak kdo, no, někdo má velké očekávání, tady tyhle filmy jako fakt miluje, toto je jeho nejoblíbenější. Pak může být ten člověk zklamaný, jako to úplně znám, že jo, takže u mě to ale bylo velký dobrý. Spokojenost. What's your name, soldier? Hua Jun, Commander, son of Hua Zhou. We're going to make men out of every single one of you. Pak tady mám teda to velký špatný, což byla Žena v okně. Když už byla knížka, tak mě to teda zaujalo. Já jsem si říkala, jo, tak tohle je přesně tak jako pro mě. A ten film byl katastrofa. Prý ta knížka je taky taková celkem průměrná, ale mě ten film strašně nudil. Mně přišlo, že se tam jako nic neděje a najednou byl konec. Ten hlavní jako zvrat, co se tam jako právě mělo dít, tak jsem si říkala, tak to si asi fakt jenom něco zdá, nebo to je jenom takový jako ne. A ono to bylo jako fakt, no bylo to prostě divný, jako možná to tak mělo působit. Kamera, natočený, to bylo jako si myslím, že fakt hodně dobře, ale jinak jako ne. Já možná ani nemám jako co k tomu víc říct, protože Žena v okně, tak to jde o ženu, která trpí, Ježíši Kriste, agorafobie. Jo, takže ona trpí agorafobii, takže vůbec nevychází z domu. A právě hodně pozoruje sousedy. No a jednoho dne vidí to, co nemá. Jako takhle je tohle, kdyby prostě to bylo líp nějak daný dohromady, tak je to drsný. A vtipný je, že jednou jsem takhle měla jako velkou vizi, že právě napíšu knížku. Potom mi někdo řekl, že už ju někdo napsal, no. Takže to bylo tady toto. Ale tak mohla bych to třeba ještě líp zpracovat, co myslíte? Ne, schválně mi napište, co si myslíte o tom, když právě máte nějaký nápad, ale někdo vás přezběhne, nebo někdo měl prostě dřív, nebo sice ho měl později ten nápad, ale je rychlejší, zkrátka dobře umí pracovat efektivněji než vy. Jestli potom do toho nápadu ještě pořád jdete, ale trošku se snažíte teda obměnit. Nebo jestli se snažíte hledat něco jiného. Teď mě napadlo super projekt na vyrobeno Foxy, a říkal si, nebudu někdy pátrat po tom, jestli to už někdo vymyslel, nebo jestli to někde je, protože 100% to někde je, ale já to nechci vědět. A prostě si to budu dělat tak, jak chci já a už je to nesmí odradit, protože já vždycky jsem si říkala, tak já začnu dělat to tady ještě nikdo moc nedělá, no a za chvilku to někdo dělal, takže no zkrátka dobře, nesmíme se nechat odradit podle mýho, ale zajímá mě váš názor. A to bylo všechno k filmům, to bylo celkem rychlý, co? I've never met my wife. We spent the evening together. I'm Jane Russell. Teďka teď mám teda knížky, co jsem dostala, takže vám něco malo o nich povím. Jednou jsem teda i přečetla, takže rovnou vám o ní povím o něco víc. A to teda i začnu, jsou to tady tyhle duhové příběhy. Poslali mi ji tedy přímo z duhové skleněnky. Já vždycky, když mám říkat něco tak jako důležitého, tak se strašně bojím, že to popletu, takže já se už dopředu omlouvám, když tak. Ale duhová skleněnka, tak ta funguje na Moravě. Takže i ty příběhy mě byly docela dost blízký, protože se tam mluvilo o mým blízkým okolí, tam jsem vyrůstal, což bylo úplně něco. A hlavně i tady teda sponzoři, což mimo jiné třeba i Jota, Svojtka, knihy Dobrovský a mě tady úplně zaujalo nejvíc. Svoboda výroba domácích knedlíků, což je vesnice vedle mé vesnice, kde jsem vyrůstala. Což je fakt úplně síla. Je to organizace, která se zabývá pěstounama. Pomáhá jim, hledá je a prostě organizuje všechno kolem pěstounství. Já, když jsem byla mladší, tak jsem moc neviděla rozdíl teda mezi adopcí a pěstounstvím. Já jsem říkala, proč se to nazývá dvouma jménama, proč má dvojitý pojmenování. A ono to není dvojitý pojmenování, to je totiž úplně něco jiného. Po předmluvě se dostanete k 7 příběhům, které jsou docela drsný.
Mně teda z toho šlo mráz po zadech, i jsem měla slzy v očích, protože hnedka první příběh, ke kterému jsem se dostala, tak u mě velkou roli zahrál i co se týče jmen. Tak to jsem teda z toho byla taková docela špatná a právě jsem se i dohodla s organizací a s paní autorkou, že namluvím první příběh na YouTube, takže na to se můžete v nejbližší době těšit. Mně se líbilo, že právě tady se hodně o pěstounství dozvíte a taky vám tady není mazán med kolem pusy, protože tady je opravdu popsáno to, jak to funguje. Že to nikdy nemusí být teda úplně nejlíp, ale jsou tady i krásný příběhy, jo, i krásný konce a to jsem doufala, že od té knížky dostanu, protože já nechci číst jenom o tom, jak je to všechno super. Ono je to super, že někdo takovou věc dělá, jako je pěstounství, ale prostě nese se s tím i spoustu věcí, co nemusíte vůbec čekat. Takže tahle knížka, pokud třeba o pěstounství přemýšlíte, nebo byste se chtěli dozvědět něco víc, tak já tady dám přímo stránku, kde si tu knížku můžete koupit. Není to moc peněz a podpoříte super věc. Jediné, co bych tady ještě k tomu řekla, tak možná ne každému sedne ten styl vyprávění, protože právě to není úplně pojmutý tou vypravěčskou, jak bych to řekla, tím vypravěčským stylem, jak já bych se to třeba ještě víc představovala, ale je to spíš, jako kdybyste si vzali složku té rodiny a ten příběh se snažili přiblížit lidem co nejvíc tak jako strukturovaně, i trošičku i zkratkovitě, ne koštnatě. Jo, tady i vidíte, že jako je to útlounký, jo, to má úplně fakt jako minimum stránek, 77, ale mě to i tak dalo opravdu hodně. Já bych třeba byla ráda za to, kdyby vyšly Duhové příběhy 2, tedy že bych se ještě víc dozvěděla o tom, co se všechno může dít, protože toho je určitě daleko víc. Jsou to zajímavé příběhy a nečekala bych to, že se to děje v tomto století, to, co tam je napsaný. Fakt drsný. A klobouk dolů všem, co se o tyhle lidi starají, co jim pomáhají, protože vy se vlastně dozvíte, že když se rozhodnete stát pěstounem, že vás v tom nikdo nenechá, ale právě máte i různá sezení. No, zkrátka dobře, opravdu, pokud vás to aspoň trošku zajímá, tak si po tahle knížce podívejte. A já za ní moc děkuju. Potom teda mě došel balíček Dobrovského, vy jste to na Instagram už viděli, tu nálož, což teda tady mám Bird Box a pokračování Mallory. Ta knížka je teda ale fakt moc pěkná. Já jsem zvědavá, jestli taky natočí ještě film, což si myslím, že jo, protože Bird Box měl fakt velký úspěch. Já jsem teda tu knížku četla ještě, když vycházela v tom prvním vydání nakladatelství zkrátka, protože bylo jinak než u Dobrovského a jmenovalo se to V pasti. A na obálce byla taková žena s páskou jako přes oči a kolem ní vrány. Film i knížka byly skvělý, kniha teda o dost lepší, ale i ten film mě opravdu dost bavil. Tady půjde o svět, který se najednou úplně zblázní. Lidi prostě začnou šílet a postupně teda se přijde na to, že problém je v tom, co lidé venku vidí, ale vlastně nevidí, takže nejlepší mít zavřený oči. Proto tady má vlastně i ta žena v kroužku pásku přes oči. No a tady Mallory je hlavní postava, kterou máme už tady v téhle knize a budu pokračovat. Tady na toho bude společný čtení, mám to tam myslím napsané 21.6., takže to ještě napíšu na Instagramu. Doufám, že tohle video vyjde ještě dřív, než vůbec to společné čtení vyjde, aby se třeba mohli zapojit i tady přes YouTube, což by bylo úplně skvělý. Ty společné čtení jsou fakt dobrý, protože se i lidi jako popohání tomu, aby to četli, protože si chceme spolu diskutovat a tak. Takže já tady od toho mám fakt velké očekávání a už jsem viděla i dobrý ohlasy. Takže moc děkuji za tyhle dvě knížky. A já jsem se teďka uvědomila, protože tady mám ještě jednu knížku, kterou už mám přečtenou, že tohle bylo v trochu v jinačím balíčku. A já právě knihu, kterou jsem vám ukazovala v předchozím videu jako přečtenou, což jsou Zrádné mlhy, tak mě došel v balíčku tady s Bird Boxem a Mallory, takže to už vám tady ukazovat nebudu, protože to už jste slyšeli a jak se mi ta kniha líbila. Ale mám tady dvě knížky, které si myslím, že vám tady ještě neukazovala. A to je právě ten problém, jak já jsem natáčela hodně videí, pak jsem natáčela a hodně jsem měla spíš Instagram, tak já vždycky všechno ukazuju, to jako jo, ale pak úplně se mě motá to, co jsem už natočila a nenatočila, což já bych se teďka mohla jít podívat jako na ty moje natočené videa, ale já mám třeba i něco ještě nesestříháno, takže doufám, že se teďka nebudu nějak opakovat a mám tady tyhle dvě knihy a na zajímavý na nich je určitě to, že obě dvě jsou o strašidelných domech, ale každá je úplně jiná, protože tady budeme mít příběh, kdy vlastně se i dozvíme o původu hororu. Je tady super rozbíráno to a já asi rovnou teda o té knížce budu mluvit jako o přečtené, protože jsem vám tady o ní chtěla vyprávět. Dozvídám se to, proč lidi se bojí, proč se rádi bojí, proč rádi vyhledávají právě napínavý, úplný příběhy. A co mě právě zaujalo a bavilo úplně nejvíc, tak je to rozebírání toho, proč
vlastně lidi vůbec píšou horory, co je k tomu vede, protože já už jsem několikrát slyšela a i mě samotnou to dřív napadalo, jak vlastně někdo může takový horory vůbec psat, jako jak se mu to vyrojí v hlavě, to musí být fakt nějaký úplný makor, šílenec, ne? Přece. No jak napadnou takový věci, jenomže pak jsem takový příběhy si doma začala tak jako do šuplíčku psat i já, protože mě taky napadají úplně šílené věci. Takže možná jsem jako magor, jo, ale ne, tady je fakt jako pěkně uvedeno na pravou míru, proč třeba to tak je. Kdo tady ty knížky vlastně píše. Kdo to je? No a když už tady mluvíme o těch spisovatelích, tak tady právě to založené na tom, že tady do toho nejstrašnějšího domu jako světa jsou pozvaní lidi, kteří nejsou jen tak obyčejní lidi, ale právě spisovatelé hororů a měli by tady zažít něco opravdu děsivého. Mě teda překvapilo, že vlastně ten příběh se neodehrává jenom v tom domě, ale děje se to hodně i mimo ten dům. Ta knížka si myslím, že je fakt dobrá, je dobře napsaná, ta celkově se mi líbila, ale já jsem si bohužel absolutně nenašla cestu k těm hrdinům, takže jsem se o ně ani nebála, což je v tom hororu podle mě a i celkově v knížkách fakt důležitý. A u mě to hraje velkou roli. Pokud mě nesedne vyprávění jako vypravěčský styl autora, tak to je největší samozřejmě kámen úrazu, ale pokud je všechno dobrý a zapadá to tak, jak má, ale ty postavy mi nepřirostou k srdci, tak to je prostě pro mě taky špatný, no. Takže bohužel, to jsem tam tak jako musela odebrat nějaký to hodnocení, ale jinak si myslím, že pro ty lidi, co takhle mají rádi horory, tak to určitě bude dobrý, podle mě. Jo, zase můj názor je individuální, všechno tady tohle z toho hodnocení je individuální, že jo. To je prostě jako hrozně těžký, no. Takže to je všechno ke Kill Creeku a já jenom bych chtěla říct, že se mě docela dost poničila ta knížka, protože mi v lese spadla, jak jsem ji fotila. Takže takovouhle fotku můžete najít u mě na Instagramu. Pokud mě tam nesledujete, tak budu moc ráda, že mě tam začnete sledovat. Fakt mě to potěší. Mám tady poslední novou knížku, Děs sídla, Výkys int. Ne, takhle se to určitě nečte. Jo, ale prostě to nejde. Nejde to přečíst. Tohle mě teda, co se týče anotace, zaujalo víc než Kill Creek. Ještě ji teda nemám přečtenou. Já bych ji chtěla číst co nejdřív, už kvůli tomu, že je to na spolupráci. Ale já prostě teďka nemám už takový to jako čtecí období, co se týče jako těch hororů. Já bych potřebovala, aby bylo zase hnusně. Což jsem viděla teďka, že by mělo hodně pršet. A máme čistou Melory, takže tam to bude skvělý, protože to je taky samozřejmě hororový. Ale tedy teda zpátky k téhle knížce. Na odlehlém venkovském panství se probouzí prastaré bezbožné síly. Píše se rok 1906. To jsem teda možná ještě neřekla, tady tahle knížka se odehrává v našem století. Samozřejmě je tam ta nějaká minulost, ale jinak, nebo v našem století, v naší době. Jo, všechno to v naší době, tady jsem tady viděla ten nejnočí rok. 8letá, to je nějaká holčička, se ocitá ve světě plném strašidelných pověr, služebnictva a přísných pravidel despotického otce. Kromě toho se v noci až do jejího pokoje ozývá matčin nářek. Když jí brzy poté matka zemře, osamělost zažene dívku do otcovy pracovny, kde náhodou narazí na jeho deník. Já jsem přečetla už první nějaký stránky a to se mi teda fakt líbí. Na to jsem dost zvědavá, doufám, že mi to nesklame. Já jsem totiž zatím úplně jako takovou knížku o strašidelném domě, která mě úplně nadchla, se vším všude nečetla, bohužel. Přitom mě to furt strašně láká číst, takže doufám, že se to tak nějak jako zlomí. A já jsem zjistila totiž, že tady v tomhle žánru, co se týče těch duchů a takhle, pro mě daleko víc a líp funguje film. Já nevím, jak to máte vy, ale jo, já miluju tu atmosféru filmu s duchama. Je to totiž fakt něco děsného. Úplně, co jsem byla nejvíc kdy podělaná, tak je samozřejmě teda Ježišmarja. Nevymítač ďábla. Tady toto. Já si teďka nemůžu strašně vzpomenout, ale všechny filmy s nima, nebo tady do téhle série jsou fakt skvělý. Jediný, co mě snad nebavilo, tak byla Jeptiška, to byla fakt slabá. Ale jinak tady tenhle film, protože opět nevím název, tak to pro mě bylo tak strašně děsivý, že normálně jsem se na to musela dívat potom ještě jako znovu za denního světla. Jsem to nedala. Ale tehdy jsem byla ještě taková máčka, teď už jsou na ty horory docela lepší, i když Jaroušek byl u toho, když jsme se teďka dívali spolu na jeden film, o kterém tady budu mluvit příště, protože to je jeden z takových těch kultovních hororů, který já jsem ještě neviděla, ale už ho mám za sebou a ten viděl teda, jak u něho vyvádím, no. Já se jenom omlouvám, jestli slyšíte nějaký zvuky, tak to je Ester, která vedle jí a už se tam hraje s miskou teda, jo. Takže já budu muset už pomalistě končit a já vlastně už tady mám jenom
jednu knížku, o které vám teda povím, protože jsem tady měla ještě jednu, ale zase jsem se úplně rozkecala, takže už jenom jednu audioknížku. A je to od české spisovatelky Soběstačný. Tady tahle knížka vyšla protože mi to hrozně jako mate, tohle vyšlo u Tembru jako audiokniha, ale původně ta kniha vyšla. A vyšla teda u Paseky, jo, aby jsme to měli se vším všudy. Tady tohle knížku namlouvají dva herci, což je Lukáš Hilík a Zuzana Kajnarová a musím říct, že naprosto skvěle. Já jsem teda měla zrychlený, jo, myslím si, že to je ta rychlost 1,5 nebo 1,75, takže možná ono kolikrát to i trošku zkresluje samozřejmě ten projev, ale mně se to takhle líbilo. Lukáš Hilík úplně skvěle napodobil mluvu teenagerů nebo jako mladších dětí. Bylo fakt skvělý, co mi strašně líbilo, jako ta klučičí mluva, jako a toto, jako jo, je to úplně slyším, jako jo, takže to se mi tam fakt líbilo. No, já se teďka tady směju, ale samotný příběh teda není moc veselý. Já jsem si říkala, že až o tom tady budu mluvit, že se strašně bojím, že nedokážu vyjádřit to, jak jsem to třeba sepsala na Instagram. Takže pokud si budete tady říkat, že Petro, neříkáš tomu hlavně ani patu, prostě nerozumím ti, tak budu moc ráda, že zajdete na Instagram. Já vám dám když tak dole i odkaz, přímo abyste nemuseli nic hledat, ale je to snad moje předposlední fotka, takže jako všechno dobrý si myslím. A tam si myslím, že jsem to sepsala docela fakt dobře, protože já jsem si říkala, když jsem teď tohle knížku začala poslouchat, jasně, Soběstačný, tak to jde o toho kluka, jo, o kterým vlastně celá ta knížka hlavně je. Jenomže pak jsem si uvědomila, že jako tady to slovo jediný vystihuje a vyzdvihuje spoustu věcí a nejde jenom o toho klučinu, protože on samozřejmě bude postaven před spoustu takových hotových věcí, bude se s tím muset nějak vypořádat a docela v útlým věku, myslím si, že má nějakých 12-13. Půjdeme teda s ním dál v letech, takže jako pobudeme s ním nějakou delší dobu, než jenom pár třeba měsíců v té knížce. Nebudou se, jak jsem říkala, kolem ní hodit moc dobrý věci, opravdu jako náročný. Hnedka první, co se tam bude říct, tak je rozvod rodičů, což právě naši se taky rozvedli, takže tam jsem jako viděla spoustu takových podobenství a moc dobře mi z toho teda nebylo. U nás teda jako to bylo teda trošku jinak, ale ne, tady s tímhle mám problém, jako mluvit o takových osobních věcech, protože se to netýká jenom mě, no. Takže to tady bohužel asi nechám úplně být, to se na mě nezlobte, ale zkrátka dobře jsem se dokázala úplně vcítit do jeho kůže v určitých věcech a potom samozřejmě tady se mluví o dalších jako závažných věcech, bude tady o něco, co se nám prostě nevyhne v životě a teda klobouk dolů, jak je to sepsaný, protože paní autorce se povedlo jako sice takhle. Někdo říká, že to je strašná depkárna, mně to až tolik nepřišlo, ale říkám, jsou tam zpracovávaný vážný témata, o kterých se musí mluvit a hlavně si uvědomit, že to, kde vyrůstáte, komu jste se narodili, to jste si vy nevybrali. Ale dál ten život můžete nějak ovlivnit, takže dělejte to všechno proto, aby se vám žilo dobře a snažte se žít fakt sami za sebe, protože nikdo ten život váš jako žít nebude. Jenom vy, jo, nikdo jiný. Takže každý mu je do toho prd. Jo, ono se to říká strašně lehko říká, jako já sama mám věci, u kterých bych si říkala prostě, co mě do toho kecáte, to je prostě můj život a teď nemluvím jenom o blízké rodině, ale prostě všeobecně a furt se rozhoupávám k něčemu a ke spoustě věcem vlastně, ale jo, tohle si snad někdy napíšu a budu to číst každý den. Protože vy si nikomu nemusíte zpovídat, vy nemusíte nikomu nic vysvětlovat prostě. Tohle je další věc, kterou si taky napíšu. No, prostě jsem řekla asi možná taky dneska několikrát. Je tady jako jsou spoustu důležitých věcí, to jsem už tady několikrát říkala, ale já to musím fakt ještě zopakovat, protože pokud tu knížku budete číst nebo poslouchat a děje se vám to opět, jak od těch 13krát, proto, teď jsem to zase úplně určitě zkomila ten název, je důležitý o tom s někým mluvit, dělat s tím něco, protože je tam fakt jako jedna taková pasáž, která třeba si na mě vzpomenete, pokud si to čtete nebo to budete číst, která se odehrává v obchoďáku s telefonem. To je taky docela drsný a něco podobného jsem zažila. Takže o tom si třeba taky můžeme popsat. No. Tak jo, Soběstačný ze mě určitě doporučuju. Něco ze života. Já taky ty životní příběhy mám ráda, ale občas si od nich už musím dát fakt jako pauzu, protože ono je to někdy opravdu psychicky náročnější. A co si budeme v dnešní době se takhle jako nakládat. Já jsem ji chtěla poslouchat hned, jak se k mě dostala, ale dávala jsem si chviličku pauzu, protože jsem věděla, že zrovna na to teďka nemám, abych to poslouchala a nakonec to nebylo zase tak jako hrozně, jak jsem si představovala.
takže za mě fakt velký doporučení. A to je teďka úplně všechno. Já doufám, že zase to bude mít jako normální stopa, že to půjde, že to sestříhám co nejdřív a vy to co nejdřív uvidíte. Můžete mi napsat, jestli vám to pořád takhle jako vyhovuje, nebo jestli třeba to mám dělat nějak jinak, ale ono je jako takhle, mě to vyhovuje, no, takže možná jako zbytečně se ptám. Ale mě to fakt zajímá, jako točím to hlavně pro vás. Váš názor mě vždycky zajímá. Točím to prostě, protože mi to fakt baví, jinak bych to už dávno nedělala a že nejednou jsem s tím chtěla skončit, to jako, to i vy sami víte, že jo, že jsem měla krize. A to je asi všechno. Zase já se úplně cítím, jak se točí strašně úplně tak jako rozjetá a už zabíhám úplně jako to, co si budete říkat, ježíš, tak už končím. Tak jo, mějte se pěkně. Ahoj. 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 Pozor, pozor. Mámo, dárek? Máš, mámo, dárek? Dárek, no. Máš, Nebo chyt, ne... Počkej. No to je... Pozor, to bude... Já za chvilku už přijdu, jo? Já už to budu mít. Já za chvilku se budu muset jít rozčilit ještě na Instagram, protože to musím říct. Já se musím o to podělit. Mně se strašně na téhle knížce líbilo to, že je tady... Pardon, dítě. Mně se tady na téhle knížce strašně líbilo to, že tady jde... Ježiši Kriste. Já jsem si...